opravdu v těch začátcích ti, ti obchodníci chodili do, té, do, toho původního sídla burzy, což bylo někde na můstku. Měli tam každý měl své, svoji, svoji, koji, svůj počítač a, a, chodili s nahranými ordry prostě na disketách, které tam vložili nějaký příslušný okamžik. Vážení investoři, společně s novinkou, tedy možnost investovat do jednotlivých akcí na portu, jsme si připravili takovou tématickou epizodu dalšího portu podcastu. Rozhodli jsme se probrat to, jak funguje taková burza cených papírů. Jmenuji se jako Valníček a mým dnešním hostem je Jirka Kovařík. Jirka působí jako ředitel externí komunikace Pražské burzy, která provo provozuje ten nejvýznamnější trh s akcemi v České republice. Jirko, vítám tě u nás. Ahoj, díky za pozvání. První se tady pobavíme o tom, co tě přivedlo na Pražskou burzu, jelikož už tam působíš asi 17 let, co jsme se tady dopočítali. Mm -hmm. Zajímalo tě kapitálový trh od jak živa? A přiznám se, že ne. Já jsem vystudoval úplně, ale úplně jiný, jiný obor. Já jsem absolventem filozofické fakulty, mm. takže jako těžko si představit obor, který by byl od těch financí možná dál. <laughs> ale už během studií jsem si musel vydělávat peníze, abych byl schopen platit své účty za sebe, takže uh, jsem velice záhy po nastoupení na Vysokou školu začal pracovat a začal jsem pracovat v PR a v marketingu, nejprve mm. na televizi Prima, potom jsem přišel do Českého rozhlasu a takhle vlastně skrzevá tu komunikaci jsem se dostal až na Pražskou burzu a tam jsem, jak jsme si teď teda spočítali, 17 let To je teda zajímavý. ty jsi měl na starosti nějakou ekonomickou rubriku, v tom českém rozhlase? Ne, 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 vůbec ne, to jsme dělali, tam jsem pracoval jakoby v oddělení marketingu a PR, mm -hmm. takže to oddělení mělo, vlastně každá stanice českého rozhlasu v tu dobu měla nějaký svůj svého člověka, který se staral o marketing a PR té stanice, nevím, jak to funguje teď, už je to, už je to přece jenom dlouhá doba, A takže já jsem, já, já jsem pracoval v tom jakoby centrálním marketingu, takže mm -hmm. jsme komunikovali s těmi PR odděleními těch jednotlivých stanic a tvářili jsme nějakou strategii pro celé rád, a, a tak, takže uh, tam to nebylo vůbec ještě o těch financích. Rozumím. A jaká byla tedy ta tvoje první pozice na Pražské burze? Já jsem na Pražskou burzu nastoupil s tou vizí, že dám dohromady nějakým způsobem agendu prodeje dat, mm -hmm. protože, to se možná málo ví, každá burza, část jejich příjmů, je generována z prodeje dat s obchodování. Ty data používají samozřejmě logicky potom obchodníci, aby se podle nich orientovali, věděli, jak, se, jak kam se ty trhy ubírají. A ty data jsou komodita, je to něco, čím já jsem se Býval při svých studiích a, a, a jako komodita pro tu burzu prostě vytváří, vytváří nějaký příjem. V době, kdy já jsem do té firmy nastupoval, tak to tam nebylo úplně, úplně dobře, <laughs> dobře vyřešeno a, a mým mým hlavním úkolem bylo prostě zvýšit příjmy z prodeje dat, což se hmm. i podařilo. A postupně se k té agendě kolem dát nabalovala nabalovala další agenda, až se vlastně vytvořilo oddělení, které tam vlastně. Nikdy předtím nebylo oddělení komunikace externí. A teď působíš jako jeho ředitel. Mm -hmm. A co tedy máš na starosti během tvého pracovního týdne? Je to velmi pestré. Ta burza je relativně malá, štíhlá, akciová společnost, soukromá, což jako taky možná mnoho lidí neví. Mm -hmm. Má pocit, že jsme nějaká veřejnoprávní instituce nebo dokonce státní instituce. Ne, jsme soukromá firma, takže naším primárním cílem je vydělávat peníze našim akcionářům. A e, na burze samotné pracuje někde kolem 25-30 lidí, víc mm -hmm. to není. A pak jsou ti na, ty naše další ceřené společnosti, ale, ale jako na burze samotné nás řekněme kolem těch 25. A z toho vyplývá i ta agenda těch jednotlivých zaměstnanců. Jako každý dělá tak trochu všechno, což je na tom ale zase nesmírně zajímavé. Jsme tam v takových týmech, které se vzájemně prolínají a, a dělá se tam hodně projektově, takže v každém tom projektu, který se začíná nebo který se dělá, Dělá, tak jako sedí vlastně někdo, někdo napříč těmi odděleními a, a takže popsat typický den můj je, je asi docela těžké, protože ta agenda se skutečně mění, je proměnlivá, ale jako kdybych měl se zaměřit na tu komunikační část, tak samozřejmě sleduji, co se o nás píše v médiích, na sociálních sítích, pokud je potřeba na to nějakým způsobem reagovat, tak samozřejmě to je, to je v gesti mé a mé kolegyně ještě jedné, ale... Jinak je to opravdu od, od, od komunikace přes nějaké marketingové věci až po ty jednotlivé projekty, které, kterých se účastním. A v neposlední řadě mám ještě na starosti něco, čemu říkáme sales. My se snažíme aktivně komunikovat s potenciálními emitenty, s firmami, které by mohly na pražskou burzu stoupit. Snažíme se aktivně oslovovat a, a vysvětlovat jim, v čem je vlastně burza pro ně výhodná co jim naopak může vzít a prostě s tou, s tou myšlenkou vstupu na kapitálový trh nějakým způsobem seznamovat mm -hmm. a, a potom je na ní připravovat. Takže to je, bych řekl, teď asi největší část mé práce. Na ten proces se určitě podíváme, ale ještě předtím bych se rád pobavil o tom, jak dlouho už tady Pražská burza existuje a kdo za ní tady konkrétně stojí. Ty jsi zmínil, že to je soukromý subjekt. Ano. No, pražská burza, to se také možná neví úplně, úplně moc, ale je jako nějaká obdoba, zde byla již před 150 lety, my jsme v loňském roce oslavili 150 let od založení vlastně první burzy na našem území, a takže ta historie je opravdu velmi dlouhá, byť ta současná burza není žádným právním nástupcem té burzy, řekněme, prvorepublikové, ale ale jako ta podstata toho biznesu tady, tady už je takhle dlouho, což je, což je úžasné. Takže určitě je tady historie, na kterou uh, lze navazovat. Uh, a kdo stojí za tou současnou uh, burzou, tak uh, naším majoritním akcionářem je Vídeňská burza. Uh, takže uh, to je ta odpověď. Existuje tam nějaké propojení s tou Vídeňskou burzou? Ano, samozřejmě ano. Snažíme se, aby to nebylo propojení pouze majetkové, ale aby tam byly synergie vyplývající i z podstaty činnosti mm. těch dvou, těch dvou firem. Takže samozřejmě sdílíme maximální možné množství informací a, a samozřejmě sdílíme obchodní platformu, obchodní systém, na kterém se obchoduje. To je My používáme stejný systém jako Vídeň nebo jako se používá například na Deutsche Berze mm. a je to systém Xetra T7. A teď se teda podívejme na ten obchodní den na burze. Co se tam, co se na burze děje během obchodování? Můžeme si to představit jako takové to zuřivé obchodování, ano. jak vidíme na Wall Street. Ano, nemůžeme. <laughs> Nebo respektive můžeme, ale není to tak, Rozumím. A obchodování na burze se opravdu jako v za posledních 20-30 let výrazně změnilo. A tím, že ta novodobá historie pražské burzy je relativně krátká, sahá do 90. let, první poloviny 90. let, tak my už jsme začínali vlastně obchodovat v elektronické podobě. Byť to ještě v těch 90. letech byla taková takovou opravdu dřevní, dřevní doba počítačů a počítačových, počítačových systémů, ale už se to řešilo přes ty počítače. Už to nebyl ten parket, už to nebyl ten open outcry, jako vidíme, nebo jsme výdali na té New Yorkské burze. Takže všechno už funguje přes počítačové systémy, které se neustále zrychlují, vylepšují a obchodníci jako takový, ti makléři, tak ty už ani nesedí na jednom místě, třeba u nás v budově, ale, ale jsou dislokováni po svých kancelářích, prostě obchodníci ve Wooten Company sedí ve Wooten Company, obchodníci Pátrie sedí v Pátrie, ve spořitelně, ve spořitelně. Takže Kolikrát uh, narážíme na to, že k nám přijedou třeba nějací novináři uh, televize a chce si natočit nějaké zajímavé zajímavé ilustrační záběry k nějakému tématu, které se týká kapitálového trhu a my musíme zklamat, že teda bohužel burza už je vlastně jenom kancelářská budova a s, obyčejnými, s obyčejnými kancelářemi a není tam mnoho co k vidění. A jak se změnil systém obchodování za těch posledních, dejme tomu těch 30 let? Slyšel jsem, že... V těch počátcích, té novodobé historie se dokonce k vám nosily obchody uložené na disketách. Ano, ano, to já si tedy nepamatuji, ale v té, v, té, v té opravdu v těch začátcích ti, ti obchodníci chodili do, té, do toho původního sídla burzy, což bylo někde na můstku. A měli tam, každý měl svůj svoji, svoji koj svůj počítač a, a, chodili s nahranými ordry prostě na disketách, které tam vložili v nějaký, v nějaký příslušný okamžik a, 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 v tom systému se to nějakým způsobem párovalo potom. Mm -hmm. Takže ano, to byly ty, to byly ty, to byla ta 90. léta, ty počátky a nyní už to je prostě jako velice sofistikovaný, velmi, velmi rychlý obchodní systém, který prostě je možné obchod, Obsluhovat, jak jsem říkal, vzdáleně odkudkoliv, kde ten který obchodník sedí. Uh -huh. A Pražská Burza nabízí několik trhů, mohl by si nám je představit. Uh -huh. Ten, ten, hlavní trh, nebo ten trh s těmi největšími, nejlikvidnějšími emisemi se nazývá Prime. Tam jsou obchodovány společnosti, jako je ČES, Komerční banka, Moneta. Pak máme trh Standard, který je určen pro, řekněme, menší společnosti, ale pořád je to trh, který je takzvaně regulovaný. Společnosti, které na něm působí, musí třeba například reportovat svoje účetnictví v mezinárodních obchodních standardech a tak dále. Ty informační povinnosti, které jsou na ně kladeny, jsou relativně vyšší na těchto těch tzv. regulovaných trzích, což je ten prime a ten standard, než na těch neregulovaných, což je druhá dvojice trhů, a to je trh free market a trh start market. Na trhu free market obchodujeme společnosti, většinou jsou to duální listingy, to znamená, jsou to společnosti, které jsou obchodovány primárně někde jinde ve světě, většinou v Evropě, na nějakém jiném trhu a členové burzy, naši obchodníci nás na požádali, aby jsme tu společnost, která je například obchodovaná třeba v Rakousku na Vídeňské burze, zalistovali taky u nás v Praze a nabídli, a oni měli možnost nabídnout je svým investorům v českých korunách. To znamená, ty firmy jsou obchodovány v českých korunách, i když na tom primárním trhu jsou obchodovány třeba v eurech nebo v dolarech. Mhm. To je ten trh free market a pak tady máme ten nejmladší trh vlastně, uh, juniorní uh, trh start, pro ty, uh, to jsou, tady je trh, který je určený pro malé a střední české firmy, a slovenské firmy. V letošním roce na ten trh stoupla vlastně první zahraniční firma ze Slovenska a, a to je trh, který uh, pro ty firmy má tu výhodu, že nemusí například reportovat právě podle IFRS, podle těch mezinárodních účetních standardů, ale můžou se řídit českými účetními standardy nebo slovenskými účetními standardy, což je pro tu firmu relativně méně nákladné a méně náročné. Tam teď byla zahristována za firma Hardvario? Když ano, nejnovější přírůstek v letošním roce je společnost Harvario, která, která úspěšně vstoupila je minulý týden na trh. Hmm. Ta se byla přeupsána, což je, což je velký úspěch. v li v potaz situaci, která globálně na trzích nyní je. A jinak v letošním roce tam vstoupilo společně s Hardware ještě čtyři další firmy, takže celkem pět firm na ten trh start vstoupilo což společně se SPAKem z dílny Wooten Company Myslím si, že letošní rok bude z pohledu nových emisí, co se počtu nových emisí na pražské burze týče asi rekordní zatím v mm. -hmm. historii. Kolik je tam tady celkem firm ve všech těch uh, Uf. <laughs> Tak, tak to jste mě dostal, teda, teda to jste mě dostal, teď se přiznám, že že nevím. No, určitě už nej, není už jich 50, mm -hmm. jak to bylo dřív, kdy i náš hlavní index se jmenoval PX50, protože měl 50 konstituentů, ale z hlavy toho průmyslu jsou to nějaké, nějaké nižší desítky společností. Mm -hmm. no. Na ten px in na ten PX index jsem se právě chtěl zeptat. Hmm. Řekl bys nám o něm ještě něco? On už tady neexistuje teď, i když se pořád trhu říká PX? Ne, index PX existuje, už to není ten PX50, hmm. což byl index, který vlastně, ze kterým pražská burza zahajovala svoji činnost, protože v těch 90. letech vlastně ten vznik pražské burzy byl velmi ovlivněn kuponovou privatizací. V 90. letech, v letech 90. 3 a 95 tuším proběhly vlny, dvě vlny kuponové privatizaci, privatizace, které celkem na ten trh vlastně uvrhly nějakých 1764 společností, které vlastně byly veřejně obchodované. Jo, což je obrovské číslo. Myslím si, že v tu dobu jsme možná bez nadsázky byli největší burza na světě, co se emisí týče, nebo co se počtu emisí týče, což je samozřejmě holý nesmysl s ohledem na velikost ekonomiky a taky na kondici těch firm. Prostě nebyly to, nebyla to ta klasická IPO, kdy ta firma na ten trh vstupuje a něco z toho trhu získává, finanční prostředky, ale byly to prostě jenom takové technické listingy, kdy ty firmy na tom trhu bylo možné obchodovat, ale pro tu firmu to vlastně neznamenalo nic, žádnou, Žádnou finanční výhodu, naopak měla začít plnit informační povinnosti. Ty firmy byly v mizerné kondici ve volné většině, takže velice záhy začaly bankrotovat. Z toho trhu byly stahovány. A tak dále a tak dále. Takže proto ten index se jmenoval tehdy PX50, protože bez problémů se dokázalo naplnit jako naplnit 50 konstituentama. Postupně jak ty firmy byly delistovány, tak samozřejmě už těch Konstituentů 50 nebylo, proto se ten název změnil na index PX a my jsme na žádost investorů vlastně založili i další index který paralelně vlastně se počítá k tomu indexu PX a to je sice Index PX Total Return, který započítává i dividendy, které ty firmy nesou, protože pražská burza je vlastně specifická možná trošičku tím, že většina těch titulů na tom prime marketu jsou dividendové tituly, nejsou to růstové tituly, to nám trošičku chybí, proto máme ten trh start, aby jsme si to, aby jsme si to tím substituovali, ale, ale na tom prime marketu jsou dividendové tituly a a burza vlastně je možná jednou z nejštědřejších, jako co se týče výše dividend vyplácených v rámci zemí OECD. Takže to je ten total return index, který do té své, do té své výkonnosti započítává právě i tu dividendu. Jste otevření možnosti zalistování například nějakého etf na pražské burze? Nebyl by tady poptávka od investorů? Určitě třeba... byla a určitě jsme otevření. A kdokoliv s tím přijde a, a bude chtít něco takového, tak tak, tak je určitě vítán. My jsme, my, jsme, my jsme vlastně. Co je burza? Burza je taková jako servisní organizace pro své členy a pro firmy, které jsou na tom trhu obchodovány. Takže my jsme tady od toho, aby jsme se přizpůsobovali potřebám našich členů, našich obchodníků a našich emitentů. S čímkoliv přijdou a co pro ně bude dávat ekonomický smysl, tak my prostě jsme připraveni samozřejmě zrealizovat, protože to je, to je naše poslání. No a kdo tedy na té burze primárně obchoduje? Jaký tam je Poměr institucí a retailových investorů. V drtivé většině jsou to instituce a v drtivé většině jsou to zahraniční instituce. Opět nevím, jestli je to uh, tak jakoby známá informace, ale více než 90% objemu obchodů je tvořeno institucionálními investorami, investory a to sice investory ze zahraničí. Takže skutečně velké penzijní fondy, velké investiční společnosti, které se zaměřují na region střední a východní Evropy například, tak ty jsou u nás v Praze mezi investory zastoupeny. To je další odpověď na často vznášenou otázku, jak velká firma se vlastně v Praze dá v rámci IPO umístit, jestli, jestli ten trh je dostatečně velký, jestli má dostatečnou absorpční kapacitu. Ano má, protože všechny ty velké fondy jsou zde nějakým způsobem reprezentovány a ty trhy a ten trh monitorují, mají ho v ledáčku, takže jakákoliv firma, která by na ten trh přišla ve velikostech v řádech desítek miliard korun, tak jsme si poměrně solidně jistí, že, že, by si zde, že by si zde své investory našla. Mm -hmm. Nebo že by si ji zde investoři našli. Jaké jsou tedy ty denní, obchod, denní objemy obchodování? Lze to srovnat s většími zahraničními burzami? Nelze. Uh, size matters, jak se říká, a pražská burza v tom měřítku nebo v té škále evropské patří mezi, řekněme, středně velké trhy, takže my se můžeme porovnávat s burzami, jako je Budapešť, jako je Vídeň. Uh, Varšava už je větší, protože přece jenom je to čtyřikrát větší ekonomika, čtyřikrát větší země, takže podle toho vypadá i ten kapitálový trh. Ale mám-li být konkrétní, co se čísel týče, tak ten roční objem je někde kolem 150 miliard korun, hovoříme o akcích, denní tím pádem vychází na nějakých půl miliardy, plus minus. No a kdyby si řekl, že nastal největší rozkvět burzy, nebo je teprve před námi? Tak já pevně věřím, že je před námi. To je taky možná ta odpověď na otázku, jak, jak, jak to, že jsem na té, na té burze tak dlouho, protože pořád věřím tomu, že, že to nejlepší je stále ještě před náma. A pokud bychom se měli podívat hluboko do té historie, až do té 150. leté mm -hmm. historie, tak ten největší rozkvět byl bez zesporu během první republiky. Protože tam došlo k něčemu, co my stále se snažíme nějakým způsobem navodit a nabudit zde a nyní k ideální symbioze tehdejšího podnikatelského prostředí a, a, a tehdejší politické reprezentace, protože jak ti podnikatelé, kteří volali potom mít možnost kvalitního kapitálového trhu nebo vstupovat na kvalitní kapitálový trh, tak tak i ta veřejná sféra dá se říct, jako toho dokázala vhodně využívat a a a prostě to bylo asi období, kdy prostě ten kapitálový trh měl jako nejlepší zvuk, největší dynamiku a, a byl, byl, byl nejzajímavější. My se snažíme tohleto období, protože oni, oni z té doby nejsou žádná data, logicky. Už, už, je to tak dávno, že prostě máte v dobovém tisku k dispozici kurzovní lístky, ale už to nejsou žádné ucelené řady. A my říkáte, si je to strašná škoda, protože vlastně není zmapováno, jaké firmy byly veřejně obchodované v té době, jaká byla likvidita těch firm. Jak moc se obchodovali. Tak jsme se spojili s jednou studentkou z Vysoké školy ekonomické, která pro nás dělá tady tenhle ten, tady tenhle ten výzkum jakoby v archivech a, a skutečně přepisuje ty dobové kurzovní lístky do Excelu. A, a, a já věřím tomu, že se pomalu blížíme do situace, kdy budeme moc schopni prostě vygenerovat nějakou ucelenou číselnou řadu za to období první republiky a třeba zpětně propočítat index PX i do téhle té doby. Tak o tom si rádi určitě poslechneme. Pojďme se tady mrknout na ten proces, jaký firma musí splnit, než vstoupí na tu pražskou burzu. Protože to si dokážu představit, že není tak jednoduché. Určitě to není jednoduché, ale zase to není uh, některak uh, žádné velké drama, jak bych tak řekl. Ta firma si během svého života projde celou řadou situací, které jsou jako minimálně stejně srovnatelné s tím procesem vstupu na trh, co se nějaké náročnosti týče. Určitě je to nějaké cvičení uvnitř té firmy, které klade, klade nějakou, nějakou náročnost na, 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 na uspořádání vnitřní té společnosti, ale není to nic složitého. Kdybych měl začít úplně od toho elementárního, samozřejmě musí to být akciová společnost, Protože obchodují se akcie, takže tam musí případně proběhnout změna na tu akciovou společnost. Pak ta firma záleží na její velikosti, jak je velká, jak velkou část akcí bude nebo jak, jak, jak velký objem peněz od investorů bude poptávat podle toho potom cílí na ten konkrétní trh, jestli je to, řekněme, společnost ze segmentu SME, malých a středních firm, pro ní je tam ten trh start, pokud je to nějaká větší společnost, potom trh standard nebo prime. Na tom trhu start vlastně oslovuje primárně tuzemské retailové investory a některé tuzemské institucionální investory z řad fondů. Na tom primu už ta škála investorů je obrovsky široká. Samozřejmě záleží opět, kdo té firmě s tím vstupem na trh radí, pomáhá, kdo je ten manažer emise, tak společně s tím manažerem emise oslovuje ta firma potenciální investory zase z řad tuzemských institucí, mezinárodních institucionálních investorů a dělá se roučou a, a, prostě ta firma se nabízí, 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 na investorům prostě i v zahraničí. Takže tam je ten, ten nějaký ten základní, ta, ta základní rozbočka je hned na tom začátku, jestli menší lokální emise nebo větší mezinárodní emise. Podle toho je ten trh buď to tedy ten Prime nebo, nebo ten regulovaný nebo ten neregulovaný. Souvisí to také s, nějakým, s nějakou vnitřní kondicí té firmy. Hovořili jsme o tom, že na tom neregulovaném trhu jsou možné reporting podle českých účetních standardů nebo podle slovenských účetních standardů, což je taky důležité, protože ta změna, ten přechod na ty mezinárodní účetní standardy není úplně triviální. A není to laciná záležitost, takže to také rozhoduje o tom, jestli bude cestou start a třeba v budoucnu mm -hmm. nějaký relisting na, na ten regulovaný trh, anebo už ty IFRS mají, účtují podle nich a, a mohou jít rovnou na ten trh prime, větší. na ten mm -hmm. větší trh. Každopádně, pardon, je určitě nutné, k tomu procesu toho vstupu na trh přivzat, při, přibrat nějakého sofistikovaného poradce. Ať už je to na tom trhu start, anebo na tom trhu Prime, na tom Prime Marketu už potom opravdu jsou to poradci, jako je třeba Woodland Company, jako je pátry, jako je Česká spořitelná komerční banka. Prostě opravdu ti velcí institucionální poradci, kteří mají Corporate Finance Department, který tohle to dokáže společně s tou firmou celé odladit a vyřešit. Jsou tam. Právní poradci, kteří píší prospekt, prostě zase záleží na tom, jestli ten prospekt bude určen jenom k lokální nabídce v České republice, nebo jestli to bude nějaká široká mezinárodní nabídka. Takže podle toho se taky odlišuje, jak, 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 jak moc velký ten účet za ty právní služby bude a jaká kancelář to bude dělat. Co tím tedy ta firma získá? jak bys to porovnal například s nějakou emisí dluhopisu? Získá s ním nedluhový kapitál. To znamená, není to kapitál, který je potřeba splácet podle nějakého splátkového kalendáře. Získá tím možnost opakovaně si pro ten, pro ten, kapitál na ten trh chodit, což je, což je, další, bych řekl, velmi podstatná výhoda, protože v momentě, kdy ta firma na tom trhu už jednou je, má nějaký track record u těch investorů, tak může to financování realizovat ve více kolech, to znamená postupně například. A získá tím publicitu, pokud, se, a pokud, je to něco, co tu firmu zajímá, pokud je to firma, která působí na b v nějakém B2C segmentu, tak to z pravidla je docela, docela významná výhoda. A to je asi tak z těch podstatných výhod, výhod to, to nejdůležitější. Ale je to, je to určitě do jisté míry svoboda, byť je vykoupená ta svoboda tou nutností potom pravidelného reportingu, ale, ale ta svoboda a možnost na ten trh za těmi investory chodit opakovaně, získá tím ocenění. Ocenění na, na veřejných trzích je zpravidla to nejférovější prostě, takže Pojí se s tím i nějaké nevýhody, například pokud se to ocenění trošičku zvrhne pro tu danou společnost tak jste vystaven potom, nebo si vystaven těm, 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 řekněme, i globálně ekonomickým výkyvům, které se třeba až tak dalece té tvé firmy a fundamentu té tvé firmy netýkají, ale ty prostě se nějakým způsobem pohybuješ s nějakým celkovým sentimentem, který na tom trhuje. A ne vždycky to nutně musí být fair, protože někdy prostě ti to může pomáhat, někdy ti to může naopak jakoby, tu hodnotu srážet. To je, to je asi tak jedna věc, co se nevýhod týče, je tady potřeba si uvědomit, že už tím akcionářem a majitelem nejsem já sám, ale je tam prostě velká spousta, v mnoha případech velká spousta dalších akcionářů a ty mají vlastně stejná práva jako máme a to znamená, jako oni chtějí vidět, co se v té firmě děje, je potřeba je o tom pravidelně nějakým způsobem informovat a ty mohou informace hlasovat mohou hlasovat na válné hromadě z pozice svého, své, své akcionářské síly, tedy kolik akcí mají takové taková mají <coughs> akcionářská práva. Takže tohle je tohle je, je nutné si to uvědomit, já bych to nenazval nevýhodou, mm -hmm. protože takhle fungují anglo, anglosaské trhy řadu a řadu desítek let a, a, a všichni jsou spokojení. To je vlastně jako obrovsky demokratická věc, když si úspěšný člověk, podaří se ti založit nějakou zajímavou firmu a vlastně pozveš ty ostatní jako na tu svoji loď, jako pojeďte se mnou prostě a účastněte se toho mého úspěchu. To, to, je, to je, když bych téměř řekl, jako sociální rozměr burzy. <laughs> My už jsme taky nakousli letošní vývoj na akciových trzích Řekl bych si, že vás to ovlivňuje tady na pražské burze nebo společnosti obchodované na pražské burze? Určitě ano. Prostě kapitálové trhy jsou propojené a čím dál tím více, dalo by se říct. Takže cokoliv se děje na těch větších trzích, tak má samozřejmě obrovský vliv i na ty menší trhy. naopak už to funguje trochu méně, ale, ale, ale určitě ano. Takže jsme jako součástí, součástí toho trendu, který vidíme všude jinde, takže ano. Uhum. Ty jako garant působíš v našem indexu investiční gramotnosti. Jak jsou na tom podle tebe češi s investováním? No, s investováním jsou na tom tak, že se do toho velmi, velmi ochotně vrhají, což mám radost, protože opravdu zájem o investice v České republice roste a myslím si, že v posledních letech to nabralo jako daleko větší dynamiky, než na jakou jsme byli zvyklí třeba deset let zpět, z čehož mám obrovskou radost, protože si myslím, že to je součástí jako nějaké vlastně finanční hygieny, stejně tak, jako mám prostě účet v bance a, a, a využívám ho, tak bych měl mít prostě nějaký účet investiční v nějaké formě, který, který prostě k tomu, k tomu klasickému účtu prostě patří. Takže potud, potud z toho určitě mám radost. Jak je to s tou gramotností? Myslím si, že se to zlepšuje. Určitě se to zlepšuje. Jestli by se to mohlo zlepšovat rychleji, určitě ano, bylo by to skvělý. Nemyslím si, že to jde úplně ruku v ruce stejným tempem s tím nárůstem zájmu o investice mhm. a sami tom bohužel mnohdy vidíme u nás u nás na burze, protože samozřejmě máme, lidé se nám ozývají, volají nám a, a, a některé, ty, některé ty dotazy, nebo spíše stížnosti, nebo stezky jsou až, až jako absurdní, kdy, já nevím, třeba IPO jedné společnosti na startu velmi úspěšné, ta firma vyrostla na násobek té IPO ceny, a pak samozřejmě prostě opadlo to prvotní nadšení, cena, cena začala padat a, a, a nám třeba psali lidé, jako jestli s tím něco děláme, že přicházejí o peníze. <laughs> Takže z toho je jasně vidět, že ty lidé úplně nechápou, o, o čem je investování, o čem je burza, jak, jak, jak burza funguje. A nicméně přesto si ty akcie koupili a, a, a přesto jako prošly přes nějaké investiční dotazníky, který, který, kterými byli, kterými je museli jak, naši členové podrobit. Takže není to dokonale, není to ideální, ale stále se to zlepšuje a, a myslím si, že všechny instituce, které na tom kapitálovém trhu působí, mají povinnost na tom nějakým způsobem pracovat, aby, aby to bylo lepší protože pro, pro nás pro všechny kteří to myslíme, myslíme dobře tak tím etalonem je jako dobře informovaný vzdělaný investor a nikdo nechce Prostě obsluhovat klienty, kteří prostě vůbec netuší, o co se jedná, protože to nikdy nemůže skončit dobře. A to, je, to je pole potom pro takové ty různé podvodníky, kteří právě naopak takovéhle klienty vyhledávají, mm -hmm. prostě a, a a snadno snadno jim potom, snadno jim potom strčí něco, co je ve finále nepotěší a spíše bude stát peníze. Za předpokladu, že už jsem se seznámil tady s těmi riziky, které investování na kapitálových trzích obnáší, mohu přijít přímo k vám a tam si nějaké akce koupit? Ne. Nebo jak to vlastně funguje? Ne, ne, ne. Uh, burza funguje, nebo všechny burzy fungují na členském principu, to znamená, že obchodovat nebo vstup do toho systému obchodního, což je v našem případě, jak jsem říkal, tak Setra, tak mají pouze členové burzy, obchodníci s cenými papíry, kteří jsou zároveň členy burzy, a přes tyhle ty členy burzy se ty obchody exekují. Ale ten člen už potom může mít nějakou svoji aplikaci pro klienty, protože ten klient vlastně vůbec nepozná, že uh, je tam nějaký jakoby, mezičlán nebo nějaký jako hub, přes který do toho systému vstupuje. Protože, jak jsem říkal, všechno funguje velice, velice rychle, jako v rámci milisekund a, a on přes tu uh, příslušnou aplikaci nebo přes nějaké rozhraní, které má u sebe v počítači, prostě zadá pokyn a ten pokyn je zexekuován v tom systému, akorát to proteče prostě přes toho obchodníka. Řekl by si, že investování do těch individuálních akcí je vhodné pro investory? No, určitě je velmi lákavé. Myslím, že každý, každý to chce zkusit a, a, asi si to možná i každý investor někdy vyzkoušel nějaký, nějaký stock picking a, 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 každý z nás má nějakou favoritní společnost, prostě, které chce kousek vlastnit. Já si myslím, že to je dobře. Asi bych na tom nevystavil celé portfolio. Myslím si, že tím nejvhodnějším začátkem jsou skutečně nějaké spíše fondy, aby jsem si vyzkoušel, jak to funguje a hlavně je to kontinuální investování. Co se bavili o tom, že teď ta situace na těch kapitálových trzích není, co se nějaké růstového trendu týče vůbec růžová, naopak ty trhy klesají, ale to je možná dobrá příležitost pro ty, kdo by s tím investováním chtěli začít právě teď začít, protože ty ceny jsou nízké a, a, a může být, že, že prostě jsme se dostali do nějakého dna, já nevím a, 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 a v budoucích měsících ceny mohou opět začít růst, takže jako stoupit, stát se investorem mohu kdykoliv a, a když budu investovat postupně, pravidelně, po nějakých malých částkách, tak už tím nějakým způsobem diverzifikuji a, a diverzifikovaně i co se týče nějakých tří aktiv, tak, tak je to ten správný způsob a, a určitě bych začal spíše přes nějaký fond nebo nějakou aplikaci typu portu. Jirko, to byla velmi hezké shrnutí naší diskuze tady. Děkuji ti za to, že jsi nám představil, jak funguje Pražská burza a za to, že jsi k nám přišel do podcastu. Já moc díky za pozvání. Pěkný den. Díky i našim investorům za poslech a budu se těšit u dalšího dílu Portu podcastu. Na